Do Českotřebovského parku Javorka opět po roce zavítali rodiče se svými ratolestmi. Důvodem byla už tradiční kočarkiáda. Máme nový dvě kategorie, nejrychlejší babička, dědeček. Bojujeme o mistrovské drezy, o šampaňský, o zlatý medaile, takže Třebováci jsou bomba. Děkujeme všem partnerům. Startujících bylo 78. Běželo se asi 400 metrů kolem rybníčka. Jak už bylo zmíněno, letos se z kočarkiády stalo mistrovství České republiky. Je to větší prestiž? A tudíž myslím si, že rodiče podávají lepší výkony. Na start běhu s kočárkem se postavilo 11 maminek a 10 tatínků. Nejrychlejším tatínkem a zároveň novým držitelem rekordu trati se s časem 53 sekund a 79 sekundy stal Martin Kopecký. Jsme o tom nevěděli, že to tady je a narazili jsme na to dopoledne, takže jsme se hned přihlásili. Mistrovství republiky maminek opanovala Šárka Šachová a také šlo o nový traťový rekord. Její čas byl 56 sekund a 40 sekundy. Ze začátku se mi běželo moc pěkně, ale po tom prvním kopečku mě docela začaly tuhnout nohy. Ještě, že tam byl ten kopeček dolů, ten mě trochu zachránil. Důležitou roli měla také posádka. To je moje dcera Elenka a bude jí teďka 11 měsíců. Viktorka Kopecká, že jo? Rok a čtvrt, nejrychlejší účastník závodu. Mezi babičkami zvítězila Alena Kostroňová. Kategorii dědečků opanoval Evžen Chudý. Rodinné štafety ovládli Kubánkovi.